A doprava, na konci doleva a doprava. Tak snad ti pomůže. Ne. Tak toho se nestalo. No to si děláš. Prdel. What do you mean, nedokonč... By se mohlo dát za to kolo. Nebo 1.30 takhle, aspoň. Když ne po. Teď je docela dobrý čas. Ne. Co je? Co se děje? Ne, prostě já mám fakt místo v volantu kýbl. Co, kde jsou? Co děláš? No, já žiju. Aha. Myslím, že jsem skapal. Jsem celou dobu tomu... Kdyby se nad tím přemýšlel. Musím se třást ty policajty. Frank mi nelhal. Nevím, kudy má jsem přišel. Tudy má ne. Ne, tudy má taky ne. Zdej Salvatore, pojď. Vole, jak ten se tam vždycky probugne, vole. Jasně, vole. Protože... ...který jde po ulici, tak má u sebe, vole, tu metrostanici, vole, aby tě změřil, nebo co to je. Ne. A co mám jako dělat?